Umělecká, literární a zároveň výtvarná soutěž. To je projekt s názvem V pyžámku, který je určený pro děti mateřských škol. Zadání je jednoduché. S paní učitelkou děti vymyslí a napíší krátký pohádkový příběh. Poté nakreslí obrázky, které ilustrují napsanou pohádku. Následně je vše namluveno, natočeno a sestříháno a vzniká pohádka doprovázená obrázky, které děti nakreslili. V dnešní pohádce budeme vařit. Už jste si něco sami děti uvařili? Že ne? Tak dneska dostanete super nápad, jak si uvařit palačinky. Přečteme si pohádku. Jednou ráno, to byl volný víkend, se malý Víťa probudil mnohem dřív než maminka s tatínkem. Chvíli ležel v postýlce, ale zjistil, že má děsný hlad. Tvorba příběhů na ně má velmi dobrý vliv. Neuvěřitelně se rozmluvili, rozkreslili a měli smysl pro humor. Pak došlo na stránkách projektu k hlasování a následnému ocenění těch nejlepších na brněnském magistrátu. S rukou paní primátorky, která nad touto soutěží převzala záštitu, dostali děti a jejich paní učitelky hodnotné ceny. Jsem moc ráda, že jsem mohla tady tento projekt podpořit, protože mě přišel velmi zajímavý. Myslím si, že takto malé děti se nesetkávají úplně často s kamerou nebo nejsou zapojeny do aktivit, které právě souvisí nějak s natáčením. Je pravda, že ty děti malovaly, ale určitě, když se teď na tu pohádku můžou podívat, tak to pro ně něco znamená a myslím si, že si to budou pamatovat. Také ze školek, které se tohoto projektu zúčastnili, byla slyšet samá chvála. Bylo to báječné, není to teda samozřejmě úplně moje zásluha, paní učitelka Pernová se tomu věnovala velmi intenzivně a myslím si, že se jim to povedlo. Je to úžasné, hlavně děti to potěšilo a nadchlo je to pro další práci. Dokonce natolik, že začali tvořit i mimo soutěž. Na základě tady této pohádky jsme začali vymýšlet další příběhy a ty jsme dotvářeli pracovními listy, básničkami, vymýšleli se úlohy pro školáky, co odcházeli v září do školy. Kromě města Brna podpořila tento zajímavý projekt i firma Ellis Design. V jejich prostorech se pohádky natáčely a těm nejlepším připravila plno zajímavých cen do jejich školek. Baví nás podporovat projekty, které se věnují dětem, baví děti a rozvíjí je ve všech směrech a určitě v budoucnu rádi podpoříme projekt v pyžámku, ať už to bude formou dárku, anebo právě znovu zapůjčením prostor pro natáčení pohádek. Také představitelé projektu v pyžámku si celé natáčení a vše okolo užili. Bylo to úplně fascinující, mě překvapil už ten samotný nápad a ta realizace byla neskutečně rychlá. A pak, když jsme našli i krásné prostory Ellis Design, tak to tomu dodalo úplně tu šťávu a máme úžasnou švadlenku, která nám našila kostýmy. Líbí se mi, jak to prostě děti vytvořili. My jsme to dotáhli do konce. Jsem fakt ráda, že prostě i město Brno to podpořilo a těším se i na druhé kolo. A je to fantastické, že děti tvoří a nesedí jenom u tabletu. První kolo je tedy definitivně za námi. Už nyní se ale chystá pokračování. Pokud se svojí školkou budete chtít také zapojit, tak sledujte stránky www.vpyžamku.cz, kde najdete informace o pokračování této zajímavé a kreativní soutěže. Kdo zrovna šel spinkat, tak tomu přejeme dobrou noc. A zase se budeme těšit u další pohádky v pyžámku. Tak ahoj!